den, my tady budeme rozbalovat krabici našich výrobků, co jsme vyrobili. Koukej do kamery a jdeme na to. Akorát teda musím nejdřív zjistit, že to je otevřené. Používáme originální nůž. Rozbalovák. To nestříneš hodně, ale... No tak to tady prořízne. To silný, veď? Není to silný. Ale to neprořízneš. Počkej. Ne, na to počkej. Abych to vylepila. Nebo tady. Takhle. Wow. Ještě tady, ještě. No to je trpělivá prostě. Počkej. Mají to. Protože to ještě bylo pěný. Aha. Aha. Jo. Tak to bude hodně. Protože to mluvím. No, to se dává do novo, aby se to nerozbilo právě. Tak moment, jo, pomalu. Tak jak to vydáme? No. Počkej. Tady jdeme si asi pro nějaký tašku na bordel. Tak pro mě běž. A kdybys tam cítila, že už v tom něco je, tak to nevyndám ještě. No. Ne, pod tím je plast. No. No vidíš. A musím to dát opatrně. Má to opatrně, no. Jo. Je. Ale to je můj hraníček, tak to je hezké. Počkej, právě tam, no. Opatrně. Wow, myslím. Něco je polož. Teraz by bylo na svůj věc. Potřebuji nůžky. A nebo mě pomůže. Tak to je hodně příjemný. To vypadá hezky. Jak jsme měli věci, jo? Já tak vám přijdu ještě v tom asi přijde druhý balík s těma sloníkama. Tak jsme objednali druhý den. Jo. Tak sloníky ještě nemáme. Ale teda, to je ptáček. Ten je můj. Ukáž na kameru. Ukážem. A otoč to ještě takhle. A s tím hraničkem, tak to mi tak... Táto můžu vybalit i toho druhého. Wow, tak ten je mega hezký. Paráda, víš? Ten spadne hlavně. To zase můžeme ukázat na kameru. Takhle vypadá ptáček. Já se rozbalím svýho. No. Ty chceš? No. Wow, tak to máš hezký. Můžu to ukázat na kameru. Wow, tak ty to máš hezký. Takhle tady je mýho táty ptáček. Můžeš to předit, no? No, je hezký. Víc hezký než ten můj. Co já? No, koukám, že to je pěkný. No, mě se to možná povedlo. Povedlo, je to parádní, to je originální. Žlutý zobák má, oči má, otaz má, křídla má. Takže tady to je naše originální výroba. Ptáčku a hrnečku. Tak. Natočíme ještě další pak video. Tak koukej do kamery, řekni to. Natočíme ještě jedno video, kde co budeme rozbalovat. A 2 slony a 1 hrneček. 2 slony a 1 hrneček, takže to bude slonohrnek. Takže u dalšího dílu rozbalování s Johankou. Já jsem to